Pero, zdraví tě Nero a já vás vítám při dalšího videa z Minecraft. Je to se zvu gomehd.net a zahrajeme si minihru s názvem Bed Wars. A akorát na to začalo, nice. Nice. A tohle je luxusní mapa, to mě úplně baví, to je úplně luxusní dále mapa. A jo, abych to neměl přesně takhle, ok. Tak jo, pobereme si pár bronzů. Tak jo, to by mohlo stačit, jenom abych jakože si koupil pár, koupil. Pár blockenzí, deutsch. Mají němčina, počkej kámo. Bitch, hopity, šup, on to vybral, si hajzdy, pojď, ty půjdu povzbuzovat, pojď. Tak jo, nice, jsi dobrý kámo. Tak jo, já to rychle beru, ru, říká so, je, bacha, on běží. Je, haha, já jsem ho zhodil, jsem dobrý. Já mám jenom 3, já chci 4. Aha. Ta. Počkejte, jeden, potřebuji jenom jeden. Prosím, darujte mi jenom jeden gold. Darujte pro dobrou věc, děkuju vám. Já běžím. Tak možte tenhle a běžím pryč, počkej. Jo, měl bych asi fakt běžet. Tak jo, haha, džuk. Kam běž, zabij ho! Pojď nějaké džukenci náhodně, ježišmarja. To je blázen, pojď. Pojď, dělej, šup. Ježiš, sorry kámo, já jsem mi tu pofailoval. Hoši, guys, sorry, já jsem nechtěl. Já bych si měl vzít aspoň tyčku, abych jakože, já nemám na tyčku ani. Já jsem takový chudák, že nemám ani na tyčku. Ty vole, dobře zastavená postel. To je náhodně nějaké džukenzí. Ale víte co, lux, mám 6 goldů, bitch. Tak jo, já si rychle koupím nějaké tyhle ty věci. Abych to trošku zastavil tu postýlku, protože se to moc nelíbí. By se líbí tomu taky, da. Shit! Parkour skill. Level 99. Se jich bojím docela. Tak jo. Já běžím zpátky. A jdeme rychle na to. Já pojď to trošku koušne občas. Je to štve. Takhle, doufám, že to už bude pořád. Good. Počkej, vylez, vyšplhej. Já potřebuju docela jídlo. Potřebuju jídlo. Takhle, čekaj. Takhle vezmu pár jídlzí. Trošku se najíme. Kámo, co zastavíš? Jsi mě creeper. Jsi creeper, smutný creeper. Jsi chápete. Tak, kámo, pojď, já chci aspoň jeden, pojď. Je, ten spadl. Já chci aspoň jeden. Je, pomoc kámo, pomoc. Haha, já tě nechám, já jsem hodnej. Tak jo, já tady počíhám, počiluju. Mohl bys to už spavnout, co? Dělej! Nice! Pojď, ještě jeden! Tak ne no, on mi to vezme ten týpek, bože můj. Mám možná 8, já nevím. Ha, máme i ten. Easy. Počkej, já vyšplám ještě, nice. Máme ho, jo, máme 8. Nice. Tak jo, tak se mi to nakonec povedlo. Já si koupím teda rychle luk. Lukosuk. Žlukosuk, sakra, nevím. Prostě chápete, easy. Tak jo, a teďka bych si mohl ještě udělat i brněňos. Jelikož to se docela bude hodit teoreticky. Takhle, koupíme si za 3. Protože je to hustý a to by bylo. A jdeme střílet. Jak se otočil hned? Jsem mu nezabil. Proč jsem ho nezabil? Čau creepře! Jsem tě ochránil. Super, tak jo, já bych si mohl koupit tyčku, co? Ale já nechci tyčku. Nějaké střelo skill. Oh shit! Ten ho mě zhodil. Před tím krumpáčem, jakože úplně majniga. Krásno, jsem nedostřelil ani. Jo, tam už nějaký střelec. Či jak, že mi nejdou soundy, já chci zapnout soundy. Nefungují soundy, sakryš. Kouknu, jo, už mi proč. Tak. To nebude tím asi. Nevadí, nejdou mi soundy, easy. Nebo to moc není easy, protože já chtěl, aby mi šli. Au, kámo. Haha. To trefla, to viděl. Lalalala. Takhle, uděláme takovejhle zátrasos. Poskočil prostě, chudák. Kámo, střílej. Oni to červení obsadili, počkej, uhni. On zrovna odběhne, děláte se si. Nelosta, prosím.
Haha, máte tam ovečku. Nechtěl bych, já vám ji tam taky pošlu a budu taky hodnej. Zašlu vám tam jednu ovci. A ta ovce má jméno. A jmenuje se Sofia. A takhle. A zašlu vám tam rovnou dvě Sofie. To je prostě Sofia. A tak jo, já vám ji tam pošlu. Je, vy už tam nejste, jo? Počkej, Xanto. Jsi Santa? Au? Hel, běž ovco, běž, no nice. Kámo, uni. Já se ještě dožeru. Já tam poslal ovečku a ani nevím prečo. Nevím prečo, ani nevím kde je. Ale prostě vím jenom, že tam je ovce. Oh shit, já trefil Donalda! Tyba, tak to nedostřevení za kokos už. A jdu za nima. Easy. Tak jo. Tak jo, ale tady tohle nevypadá moc dobře, protože to vypadá docela nebezpečně. Krásno, dát snipenzí tady jedem. A teď se docela bojí, že jo? Já bych ním mohl poslat někomu ovečku a není ke komu. Tady k těmhle těm. Tady k těm dokonce jí sám běhnu. Oni nemají ani zastavěnou. Maj, sak. Aha, oni nemají tu postel už vůbec. No to tím, že nemám soundy, ježiši, jak jsem to neslyšel. Ale zabili jsme aspoň posledního gelb. Tak jo, aspoň že tak. Jo, jsem chtěl zařvat, že to je, že na nás někdo běží, ale to byl náš. Ok, easy. Budem střílet potom, nebudem. To jsem trefil. Tak jo, já tady oběhnu jenom trošku. To bych chtěl zabít nejradši. Ten už asi to, že? Tak jo, já tady proběhnu nějaké ty parkour skilly, hop, inzi, hop, inzi, hop. Hop nahoře. Čau, kámo. Oh shit, kam běžíš? Tak tam si běž, to mě jedno. Lukáš. Tam se teda nikdo neto. Už nemá postel, takže to mě jedno. Proč to zastavěl? To je uličník. To jsem tam poslal o Sofiu. Chudáci. Sakra, mi dal záda! Bože můj! Já to si mě srandu, že mě nikdo nekryl. Ach jo. Nevadí, já si věci seženu hned, easy. Možná tady budou nějaké věci. Tak nebudou to dál jenom čest, jakože tak jo. Proto zabijeme green, prostě ti půjdou k zemi. Rychle. To říkám na rovinu, že ti půjdou k zemi, protože mě zabili. Ach jo. Tak, ne, chci ten za 3. Ale koupíme si brnění rovnou, no. Tak. Pár blokonzí, pár idlzí a to by mohlo prozatím aj stačit. Já potřebuji ještě trošku toho, ale. Na ničení a to. A chestplate. Přímo na ničení, chci tu ještě na chestplate. Ale taktež potřebuji ještě gold šmet. Ten. Proto bych to měl takhle pobrat. Čau kámo, já potřebuji na ten, na luk. Tak se trošku vypůjčím, jo. Jestli ti to teda nevadí. Promiň, ale je, 4 mám, aha. Pěkný. Já chci víc, dej mi víc, prosím. A jo, máme víc. Nice. Tady není už víc. Já chci ještě pár. Chci bych to nemusel zrovna takhle kempit tady, když nemám skoro nic na sobě, jakože jo, ale chápete. Já potřebuji gold švech. Říkám gold švech. Gold švech je vlastně ten meč, ne? Gold švech, ano. 5, tady bude 6, tady bude 7, pokud to stihnu. Co byl blíž? Shit. On byl blíž. Pacha! Bobr! A já jdu tady k tomuhle, protože tady je vždycky iron. Bude, ano, říkám, že tady bude iron. Nice, vyměňte cestu a já tady budu pěkně vybírat. Easy. Jo, ten tam jede nějaké fighty, ok. Why not? Tak já tady dám takové kolečko, abych to trošku jakože stihl. 4 bych teďka měl mít, to by bylo jo. Je to náš, čau. Ok. 1, 2. Teď dáme 3 a teď bude 4 a máme 10 a já bych mohl rovnou počkat ještě na 4 a budeme mít ten nejlepší look a budeme největší nigasky a bude to easy. Kámo, to na mě moc dívá divně, to se mi nelíbí, to se mi nezamlouvá.
Jo, on spadl. To je chudák. To je chudáček. Máme základnu tam, tím pádem já bych to ještě potřeboval nějak rychle ještě. Vzpomněte se. Nice. Tak jo, já to rychle ještě takhle oběhnu jedním kolečkem a ještě jeden. A jdeme zpátky, jdeme si pro ten luxusní Lucandos. Který by někdo se střelil, to by bylo docela jakože, víte co. Oh, oni jsou už jenom rot, jo? Tak to jo, tak to si užijem, easy. 13. Koupíme jeden tenhle. Co nevěděl, že už je jenom rot. On ti se buď se všichni odpojili, anebo, nevím. Čekat, asi koupím ještě. Takhle. Ne tím, že mi nejdou soundy, že nevím, kdo koho zničil prostě, to je úplně k naštvání. A ano, fakt. Gelp už zničili. To prostě nepochopíte. Ale je to hrozný. Tak jo. Tam jsou Gelp a já chci jít na rot. Ano, ti už jsou jenom dva, tak nice. Easy. Snap. Tak jo. Já už tam běžím, easy. Čau, bobře. Tak jo. Nice, máme tohle. Zabijeme právě bobra. A právě, jo, on je zabije. Já jsem, a nice, já jsem to vyhrál. Haha. A tedy já si myslím, že jsme mohli dát ještě jednu arénu, takže já teďka střihnu a uvidíme se u další arény. OK, takže nám to za chvilku začíná a je to tedy mapa Rustic, Rustic, nebo jak se čte, a je to teda přesně pro dva. A známe nějaký Johan, co má úplně divný skin, nebo jiné uvítání, nevadí. Tak jo, a teďka poberu pár tady tohohle bronzu a půjdeme asi na to. Půjdeme asi pro nějaký ten Iron, Eisenschwecht. Ne Eisenschwecht, jenom Eisen. Eisenschwecht si potom z toho potom prostě koupíme easy. Tak jo, kámo, moc to nebereš, co? Spíš to beru já, no ty taky, ty kámo. Kámo, ok. Tak jo, ty jdi do prostřed, já jdu do toho, jo. Jestli ty mi asi nerozumíš, jo, ale já to nebude stačit, já vím. Tak, tohle bude stačit. Tak, ok, tak, to by mělo stačit. Já to prostě potřebuji prostě vypočítat, jak to je s blokama teda. Mám 61, jestli bude stačit, no uvidíme. Maybe jenom. Ach jo. Tak poberu teda Eisen a půjdeme teda do toho. Půjdeme asi si to koupit a pak do prostředu. Asi tak to vidím. Tak jo. 28 toho, jo to stačí akorát, takže půl staku na to stačí asi no. Zhruba uvidíme, to řeknu fajn, až tam budeme. Tak. No nějak kolem. Ty krásu ani nevím kolem kolik toho stačilo. Asi kolem 50 no. No 45 asi bych řekl. Teoreticky. Ale to je vedlejší teďka, co tady budeme zabývat matematikou, ale budeme se věnovat hraní. Tak jo, já se teda rychle koupím tady nějaké tyhle ty věci a zase mi samozřejmě jdou soundy, protože to natáčím vždycky po tom minulém díle. A zničili Grun, ano. Zničili v celku rychle, no. Já promiň villager, já jsem ti tam oblem slou, to. Já rychle potřebuji ještě koupit pár toho, abych zastavil postel. Protože oni nechci přijít hned. Tak jo, tak, to stačí a jdeme zastavit postýlku. Když tvoje, když nejdou ty soundy, protože já vlastně neslyším prostě, když něco dělám a vlastně neslyším, když někoho zničí a takové prostě, a to je úplně blbý. No ale tak co, dnes přežijeme to prostě teďka, no. Nic se nedá dělat. Tak jo, já tady to ještě tak zastavím. Tak, ok, a jdeme do prostřed. Jde se teda zabije, to je náš nebo ne? Já nevím. Jo, počkej, on ještě do prostřed, jo. Já myslím, že postavil cestu do prostřed. Počkej, já hraju sám, jo. On to odpojil. Pěkný, no. Co chceš? OK. On to odpojil, why not? To jsem chytil dobrého partiáka. Kvalý vanzi partiáka. Ach jo, mi zničí postel brzo zase. Já potřebuji ještě počkat na 4. Ten Ero tam jde nějaké... Oh shit! Tak ten si je jinak vyndal. Ten jinak na ně hupsnu. Nice on, no. Počkej, oni jsou dva pořád. Já jsem sám a musím vyhrát. Asi tak bych to řekl. Easy. 7, nice, tak to je... Počkej, to se pobral i tady z téhle strany, jo, what the fuck. Tak já teda, sak, tohle by mohlo stačit. Sak, proč to řekl sak, nevadí. To by mohlo teoreticky stačit, já rychle, to rychle backnu a koupím si luk za 8 a jdeme na to. Jdeme zabíjet. Hop, parkour skill. Takhle. Šíp. A jdeme na to. Já bych si mohl koupit ale už i ten, že?
Já si koupím zatím, já nechci tenhle jenom, já chci lepší si koupit. Lepší, si pamatuji. Ne, já si chci koupit ten, oh, my už jenom jenom teďka, aha. Aha, my už jenom my. A já ho netrefil, protože jsem blbej střelec. Protože neumím tak dobře střílet. Ten pocit jsem se sám proti dvou a musím to vyhrát prostě. Prostě já, jestli to nevyhraju, tak to bude ostuda. Já chci protection 3. Tak, za 7. Hop, hop. A jdeme do prostřed. Jelikož máme luk a oni nemají nic a mají postel taky furt, takže to je blbý. Nevadí. Ale aspoň tady můžeme pobrat pár goldů, tady už to bude, no, 8 goldů akorát. Super. To není špatná věc. Tak, ok. Máme ho 6, tak chci ještě tady, tady. Tak nic, no, tak jenom 6, to nevypočítal. Hele. Čau kámo, jsi mrtvej, jsi dead, jsi dead. Tady další, tady nějaký Polák, ne, to je LP. Co se snažíš? Já nevím, co se snaží. On mi jde zničit postel. Ale nestíhá, nestíhá. Jo, tak stihnu. Tak mi stihnu zničit. Ach jo, tak to jsme asi právě prohráli. Já, ale ne, já nechci prohrát. Bože můj, já to nedokážu ani zabít. Ten luk vůbec není silný. Jo, trefil! Chudák. Ne, já prostě neprohraju proti ním. Já prostě jim to dám sežrat. Že je právě zabili. Jako zničili postel. Tak jo, já běžím. Ach jo. Bože můj! Se mi nepovedlo. Ach jo. Ty vole, ale skončil jsem druhý, to se aspoň počítá. No a já si myslím, že by to z tohohle tíhlu mohlo být asi opravdu všechno, takže první část se mi povedla a druhá ne. Ale skoro jsem to měl, no. Ale no nic teda, já si myslím, že by to z tohohle tíhlu mohlo být opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, určitě mi nezapomeňte zanechat like. Pokud ještě máte odběr, tak si ho určitě přihlašte. Určitě se koukněte do popisku, tam je moje Facebook stránka a tam taktéž nezapomeňte zanechat like. A určitě nezapomeňte zanechat nějaký pěkný komentář a já se budu těšit na vaše videa. Takže, čaute.